schwapp, schwapp, der Jante. Co to je? Tady Leonko, Leonko, pojď si podívat. Leonko! Leonko, Leonko, podívej. Co to je? Hezký, že? Taková velká ryba. A dívej, tam je taky, podívej se. Jo. Ale to je jak piraňa, to je piraňa. Že jo? Jo. To přečtěte, kdyby tady jsou kukaní. Piraňa, no. Masožrava. Plodožrava. Piraňa plodožrava, vidíš, no. To je velká. Zkus tam dát prst. To musí být odřeninu tady nějakou. Kde ho vidíš? Tady je... Na té hlavní tlusté, tady. Jo, je takový malinký. Jsi ho měl schovávat teď, zvířata. No. Leguán. Na to to řekla fuj, mala. Na co? Jo. Fuj, že? To není leguán. Tady je... Tam je had. Tady budou i velcí hadí. Tady je had. Je, tam je velké ve vodě. Wow. Tak to se pojďte podívat rychle na toho velkého. Paťo, tam se podívej. Tam, ve vodě. Paťo, ve vodě. No. Myslíš si? Obrovský hrad. Ten je co? Jo, to je obrovský. Bude krajta, ne? Obrovský. Co to je? A to je anakonda, člověče. No. Ty brdě. To by tě šlupla jak malinu. To je hrad, kde má hlavu? Bude dopředu, takže tam je... Počkej, a proč má dva ocasy? Ale to jsou dva tady. A jo, jasně. A takhle není to na tak velký. Tam má hlavu. On jde tak zpátky. Tam ten jeden. Zpátky. Zpátky se otáčí? Jo, už ho vidím. Jdeš za ním? Ne. Ne, fuj, řekni. Hele, tady jsou rybičky. Kočička, že? Co tam je? No. Víš tam modrá? Jo, jo, jo. To je Nemo. Aha. Jak jsi z filmu dostali sem? Z té pohádky. Šahni si takhle. Dory. A Nemo. Dory. A tady je Nemo, vidíš? Tohle je kámoš taky. To je. Nemo. Dory.
To je Nemo. Nemo, to je Nemo. Botlo. Botlo, myslím, se jmenuje. Tady jsou už krokodýly, myslím. Fuj, tady bylo. To jsou nějaký šelmičky. To je jeho hlava. Jo, ještě. Nezvyklé, to už to dá každé, jestli myslím. Lonko, jdi za ním. Co děláš? Pojď tak klepe. Teď spí. Jdi von. Zakrytou hubu má. Nechoďte daleko, děcka. Však už zvedni. Tak jo, podrž pití. Vidíš ju? Opičko. Opičko. A já. Opičko. A já. Řekni ahoj, opičko. Ahoj, opičko. Jak dělá opička? Jak mluví opička? Jak to dělá? Jo, ona to ale dělala všechno. Kam ona zmizla? A tady je tak zamaskovaná, že ho není vidět. To jsou myši. Oni asi žerou ty myši, hodnou, ne? Několik jich tam je těch myši. On je malá myš. Tak už můžeme nahánět ty myš. Jo? To schválně si jim pouští, no. Když jste to dělá? Jde jak papá tam vzadu. Pička, jde jak papá tam, papá, vidíš? Ty jak zahnal tu myšku. Ona chce taky jíst, že to žrát ta myška. Papa, že je, Lonko? Papa. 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 Tady byly kdysi krokodýly, jakože to... Tady byli prvně velcí krokodily, když jsem tady byl. Však tam jsme ho viděli na začátku. Jo? Drak se mu říká. No. Je fakt veliký. Ten ještě kůstný. Jdi za ním. Proč? Bojíš? No, oni se svlíkají, no. Bojím. Chceš to ťukat? Chceš to mě zaťukat? Za ním, on by ti dal. Tady je fakt normálně drak. Jdeme se podívat.